Čau, já jsem Erik Meldík a tohle je pomsta Čeňkovi za to, co mi provedl v letadle. Tady tohle jsou týpci. Týpci, hele. Čus. Tady mám dodávku, jo. A tady mám prášky na spaní. Extrémně silné. Teďka jdu za Čeňkem stříhat a bude pomsta. Chceš tam Cčko? Cčko? Jo, to je. Ano, prosím. Ano, ano. No. Já se pití, jo. Jdu pro týpky. Ticho. Hej, ale pojedu jak svině. Kolik jsme toho dal? Asi 2,5. Dáme jsme to jdeme na to. Ještě tu čepku. Jo, čepy si, tu máš? Jo. Sluším. Ne. Ticho, vole, ticho. Odej spát. Dobrý, běž ven, dělej, běž tam. Ty sama. Já tady zůstanu zavřeně. Pojďte, jdeme se sehnat online. Tady spousta lidí už čeká na spícího Čeňka. Je vidět, že lidi mají vkus na zábavu. Tady máme lidi. A zde se nese. Podorloj, jo, hoď. Je to ono. Holky, natočte to prosím. Já musím zbudit. Dělej, natáčej to. Ho, volem. Bože, Čeňka, kde je? Já ho zbudit. To se bude dát dva prášky, ty vole, to zkus to trošku. No. Co? Ahoj. Nazdar, Čendo. Představení. Co děláš, že tak prdele, si děláme co? Jaký to mám jít, vole, co to dělám, vole? Ježiště vezmem, ne, konec, dobrý. Že vezmem autem, ne? Co děláš, Ježíš, pojď s náma. Ježíš, to je hotový. Kam jdem? Je praskne hlava, ty. Je praskne hlava. Člověk odchází do temnoty.